Touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Já vím. Říkal jsem, že už nemám v plánu dělat videjka s TVPčkem, replay s TVPčkem, bylo teďka TVPčka hodně. Nicméně se mi pár dní zpátky na streamu povedla tady ta bitva, kterou vám prostě musím ukázat. Já jsem se rozhodl, tady vás u dalšího videjka s tady tím strašně sexy tankem. Já si nemůžu pomoct, ale ten řetěz je fakt strašně pěkný. To TVPčko je hrozně krásný. Jak už pravděpodobně z názvu videjka nebo z thumbnailu jste mohli pochopit, tak tady ta bitva bude speciální skrze její průběh, výsledek a medaile, které tady v této bitvě na konci budou. Bude to Rasenai bitva. Nejenže to bude Rasenai bitva, bude to Rasenai Kolobanov bitva. Kombinace Rasenai a Kolobanovu je taková... Prostě má to něco do sebe. Kolobanov 1v3 a více a Rasenai 7 kg a kombinaci... To, že máte obě tady ty dvě medaile, znamená, že to byla prostě vaše bitva. Je to teda s TVPčkem na Heladě. A hnedka, když se takhle podíváme na ten gameplay, jak se to rozehrálo, tak si všimněte, že já hraju velice pasivně. S tím TVPčkem jde hrát i agresivně, i pasivně. Jde o to, že takhle na otevřených mapách mně se víc osvědčilo hrát takhle na dálku. Hned vysvětlím proč. Než začnete psát ksero, proč kempíš s nejvíc broken desítkovým metkem. Když hraju takhle na dálku, tak já můžu pomalu vyprazňovat zásobník do různých tanků na krosu, když to je Helada, tady byla jedna rána do Johana na krosu, teďka čekám, jestli se mi objeví nějaký další tank. A tady to můžu praktikovat v podstatě do té doby, než zjistím, jak se ta bitva bude vyvíjet dál. To znamená, buď to začneme vyhrávat a já se rozjedu dopředu, anebo začneme prohrávat a zařídím se podle toho potom nějak jinak. Myšlenka za tady tou strategií je ta, že já zůstanu full HP, budu mít přece nějaký damage a počkám, až se ta bitva dostane do trošku pozdější fáze, kdy budou enemáci nastřílený a já je potom budu moct dávat na klip. Jde o to, že cokoliv, co má po 12 HPček, tak když si dám na tom klipu záleže, tak umře. A na takhle otevřený mapě není nic jednoduššího, než najet na tank, klipnout ho, odjet, přebít a takhle to dělá pořád dokola. Takže bitva zatím teda nevypadá vůbec dobře. Můj první klip byl bohužel jenom za dvě rány, a to ještě low roly, takže nějakých 560 damage zatím mám, což není vůbec moc. A opět tady praktikuju tady to poukování. Pokud někdo hraje lolko, tak ten termín znáte. Poukování, to znamená dělání malých množství damage, aby ten enemák měl ve výsledku potom míň. Takže tady jsem dal jednu ránu do té E4, bohužel tady jsem tu E4 neviděl, ještě jsem tam dostal jednu do té AMX3. A zatím ta bitva nevypadá zas tak dobře pro mě, no tak si tady dám aspoň dvě rány do té E75. Všimněte si, že jsem tu první ránu přemířil sem do zadní části věže, kde je munice. A ona tam opravdu padla, teď jsem se snažil třeba tu munici trefit znova a ačkoliv jsem trefil skoro to stejné místo, tak teda bohužel nepadl tam ten amorek, což by bylo fajn, ale nedá se nic dělat. No a v tuhle tu chvíli, já jsem pořád skoro full HP a když se podíváme na jejich tanky, tak S5 mám s troškou štěstí na klip, kontrokaru na klip, E4 na klip, 140 na klip, kde je zbytek týmu, zatím nevíme. Zatím prohráváme o dva tanky, skore 0-2, no a v tuhle tu chvíli já jsem si tady najel na ten kopec, přemýšlím, co budu dělat. Já jsem původně chtěl jet pomoct tomu typovi, ale v momentě, kdy jsem přijel to TVPčko, tak je mi jasný, že tam nemůžu najet, prostě bych umřel. Takže já se tady pokusím dát ránu do té S75, ta mi bohužel zajela, takže zatím je ta bitva jenom takový rotování sem a tam, hledání si příležitosti, ale... Ne vždycky musíte v té bitvě pořád permanentně střílet damage. Ono kolikrát se vyplatí v té hře nějakou dobu přemýšlet nebo nevědět, co dělat a počkat si na tu správnou pozici a na ten správný play, který udělat. Myslím si, že tady ta bitva je toho pěkným ukazem. Takže počkal jsem si, až E4 bude bokem a nebude na mě koukat. Dopínám ji, mám teda z toho svůj první kill a teďka přibím zásobník, přemýšlím, co budu dělat. 140 tamhle vlevo, mám ji na zásobník, ale já jsem si teďka říkal, že
Je tam sice ta 140, ale nevím, kde je to kontrakaro, mohlo by mě spotnout, mohlo by mě nastřílet. Říkal jsem si, že útočit tady do té levé strany není úplně nejlepší play. A rozhodl jsem se, že zrotuju zpátky za tu naší stáru, která je full HP. Myšlenka za tímhle je ta, že ten týpek může tankovat nějaký damage a předpokládám, že animáci budou prostě chtít tu stáru fokusovat, protože každý si chce zabít stáru, že jo. Takže ta stára mi tady krásně nabejtila tu AMX třícu, já jí teda dávám dvě rány a tamhle jsem si odchytl TVPčku v netbalkách na openu, mezi tím, co to TV poklipovalo tu naší stáru. Takže jsem si dal další klip, mám teda už z toho 2 kg, 3,5 tisíce damage. No a teďka, když se podíváme na tu hru, tak už to vypadá značně hratelně, ačkoliv pořád špatně. Naše CCčko na ránu, stára na ránu, proti pěti tankům, S5 má půlku, TVPčku one shot, pak tu mají taky nějaký one shoty, two shoty, three shoty. Ta bitva je rozhodně hratelná, teďka to je 2v5, ale rozhodně to nebude jednoduchý. Já v tuhle tu chvíli asi potřebuji zabít to TVPčko, protože nesmím ho nechat nabít další zásobník. A to by bylo velký špatná. V tuhle tu chvíli já jsem dopl to TVPčko, ale ono ještě předtím stihlo dopnout tu stáru. To znamená, na vteřinku to bylo 1v5. Což upřímně, já jsem si myslel, že to bylo jenom 1v3 nebo 4. Až teďka v tom replay koukám, že to bylo 1v5 a sám jsem překvapený. Nevěděl jsem, že to bylo 1v5. Takže zabijím tu TVPčko a teďka ideálně dát klip do té E75. Dávám ránu, teďka se ho pokusím tracknout a retracknout. Dal jsem si ho na track, dal jsem do něj zbytek klipu a teďka mám čas odjet. TVPčko prostě drandí 65, je to jedno z nejpohyblivějších desítkových medek a tohle je přesně ono, tohle je přesně ten důvod, proč je TVPčko aktuálně pravděpodobně asi můj nejoblíbenější tank ze hry, nebo 100% nejoblíbenější desítkový metko. Vy k někomu najedete, dáte mu za 1200, odjedete a tohle to můžete dělat pořád dokola. A pak z toho vznikají takovýhle bitvy. Zabijím si S5, zabijím si Joha, ten Joch mi teda bohužel dává ránu a okamžitě si dávám přebíjet, protože vím, že to kontrakaruje na ránu a ta 140 měla nějakých 850. To znamená, v momentě, kdyby on ke mně už někudy tudy jel, tak já chci být už dávno v půlce reloadu, protože i kdyby na mě ten objekt najel, tak od něj přežiju dvě rány, což je pro něj nějakých 10 vteřin reloadu. V tuhle tu chvíli bych už měl být schopný, jinak beru zpět, kontrolkaro není na ránu, má 390, ok. A kdyby na mě najel ten objekt, nestihl by mě zabít předtím, než já bych zabil jeho. Takže už teda sníženo na 1v2, mám teda 5 kilů a teďka jsem to už byl vědomý toho, že jestli to neprodám, tak to bude win. Nebo takhle. Nemusí to být win, ale já jsem si věřil. Měl jsem tady celkem štěstí, že mě to CCčko netrefilo. Já jsem ho tady skrze interclip dopl, securuju teda 6. kill, no a tamhle se objevuje 140, která teda nemá 850, dostala ještě nejspíš od toho našeho CCčka ránu. No a v tuhle tu chvíli já jenom potřebuju hrát trošičku o čas. On udělal hroznou chybu v tom, že se tady zastavil. On prostě se neměl zastavit, měl na mě najet, zapnout adro, doufat, že ho třeba bouncnu, nebo že mě prostě ustřílí. V tuhle tu chvíli on tu bitvu prohrál, protože už mě nestíhá zabít, já mám za 6 vteřin nabito. A ještě jsem ho tady nabejtil, že pojedu zleva, otočil jsem se, zapl jsem engine boost. No a v tuhle tu chvíli on opravdu čekal, že pojedu někde tady zleva a tady to už je moje. Takže já teda vyhrávám tady tu bitvu, 7. kill, 5890 damage, což není po damageový stránce jako žádný úplný zázrak, ale šlo tam spíš o ten průběh, o to, že to bylo 1v5 a o to, že to byla Rasenai. Je to teprve moje druhá Rasenai na tady tomhletom účtě za nějakých 18 000 bitev. Což je celkem vtipný, protože na tom free-to-play účtě, který teďka hraju, tak asi během 200 bitev se mi taky povedly dvě. Vtipný kontrast, jak slow týrama jsem měl v průměru jednu Rasenai za 100 bitev a na tomhle účtě za 9000 bitev. Každopádně ještě videjko nevypínejte, já se vás jenom zeptám, do komentářů mi napište, jestli byste chtěli videjko s dvou low tier Rasenai, jedno se Škodou T25 a jedno s pětkovým švédským STRVčkem, třeba na Extra Bliss kanál nebo něco takového. Jestli by vás zajímalo jenom z memu nějaký bot matchmaking Rasenai. Každopádně, co jsem vám chtěl ukázat je, že moje předchozí jediná Rasenai byla s Karem a druhá s TVPčkem, což je takový hezký symbolický, protože tady ty dva tanky jsou dvě moje nejoblíbenější metka ze hry, nebo možná nejoblíbenější tanky vůbec, spolu třeba ještě s PDBčkem a Leopardem, ale tady pro ty dvě metka mám opravdu v srdci místečko.
A je velice hezký, zrovna s těma dvěma tankama mám teda rasiny. Takže byl to váleční krás, M-ko, Kolobanov a High Calibre, luxusní zárobek, protože jsem měl všechny medaile, které vydělávají kredity, to znamená tady ty 4, pokud se nepletu. A bylo to 1625 base expu. Myslím si, že velice pěkná hra, musel jsem vám ji tady ukázat a snad se vám replay líbil. Takže tak, doufám, že se vám teda videjko líbilo, já už vás teda jenom pozvu na streamy. Teďka hodně hraju ten free-to-play účet. Sice teďka budu několik dní pryč, jedu na jeden takovej vesnický, na takovou vesnickou akci, takže po tomhletom videjku budou asi 3 nebo 4 takový hluchý dny, kdy nebudou ani videa, ani streamy, ale potom se zase vrátím zpátky do zápřahu a budu streamovat každý den, takže vás zvu na streamy a pokud se vám videjko líbilo, samozřejmě nezapomeňte hodit palec nahoru. Popisu těch nepotřebné odkazy, znáte to. Děkuji moc, že jste koukali, čekněte Extrablitz kanál, mějte se pěkně a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extrablitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.